Extrémně nebezpečné počínání řidiče kamionu zachytila na dálnici u Brna kamera projíždějícího osobního vozu. Řidič těžké soupravy zřejmě minul sjezd a rozhodl se k němu vrátit couváním po dálnici. Podobně nebezpečných situací na českých dálnicích přibývá. Noční D1 u Brna, dvojce aut míjí sjezd na autodrom a Popůvky a blíží se k mostu. První vůz ale najednou brzdí a prudce uhýbá doleva. Řidič za ním nejprve netuší proč, brzy je mu to ale jasné, přímo proti němu couvá kamion. Už jsem viděl, jak nám couvá do našeho pruhu, tak jsem rychle mi probliklo jenom hlavou oka, strhnu to do svodidel, odřu auto a snad všechno bude v pohodě. Minuli se o pár centimetrů. Ducha přítomná reakce mladého řidiče auta zachránila celou tříčlenou osádku. My jsme viděli za náma akorát, že najel úplně přes oba dva ty pruhy, takže my kdyby jsme jeli i o vteřinu dvě později, tak bychom to nejspíš do něj napálili. Je otázkou, jako kde se to vlastně vezme v hlavě toho řidiče kamionu udělat takovouhle jako strašnou věc na té dálnici, protože to jednání je prostě extrémně nebezpečné už jako z logiky věci a ze své podstaty. Zabýváme se videozáznamem, na kterém je zachycený nebezpečný manévr kamionu. My zjišťujeme především toho řidiče, který kamion řídil. Na couvání na dálnici zákon pohlíží stejně jako na otáčení nebo na jízdu v protisměru. Jako řidič na dálnici nic moc horšího udělat nemůžete. Mezi ty nejvíc nebezpečné přestupky řadíme právě tento přestupek. Přesto jich přibývá, zatímco za celý loňský rok hlásili lidé 383 aut v protisměru. Letos jich bylo jen do konce srpna už 391. Podle policie se ale většina hlášení nepotvrdí. Možná i proto, že než dotyčného hlídky najdou, tak si často chybu uvědomí a stihne ji napravit. To samé se před pár dny stalo i na dálnici D7 u Kladna. Auto z protisměru sjelo na poslední chvíli. Když už člověk zjistí, že je v protisměru, neměl by se snažit znovu otáčet. Rady jsou jasné, okamžitě zastavit u krajnice, pustit výstražná světla, navléknout vestu, skočit za svodidla a zavolat policii. Ondřej Špalek, Televize Nova. Za jízdu v protisměru nebo couvání na dálnici dříve řidičům hrozila i ztráta řidičského průkazu, ale po novele silničního zákona jsou tresty mírnější. Experti a někteří politici jsou přesvědčeni, že pokuty jsou příliš nízké a je nutné je zpřísnit. Řidičům, kteří couvají na dálnici nebo vjedou do protisměru, hrozí podle policie vysoká pokuta a 6 bodů. Ještě loni za to přicházeli o řidičský průkaz a dostávali o bod více. Za tento přestupek lze udělit řidiči v příkazním řízení pokutu od 4,5 až 5 tisíc korun. Ve správním řízení mu hrozí sankce až 25 tisíc korun. Podle odborníků jsou v Česku tresty za dopravní přestupky, jako je například jízda v protisměru, výrazně nižší než v západních zemích. Výše pokut jsou skutečně mimořádně nízké, obecně Skandinávie, kde jsou přestupky hodnoceny strašně vysoko. To znamená, že můžete dostat celoživotní zákaz řízení. Specifickou skupinou jsou řidiči kamionu. Experti se shodují, že bez vyšších pokut a tvrdšího vymáhání není možné zlepšit jejich chování a nepomohlo by prý ani vyšší mýtné. Sazba mýtného je nižší než v okolních státech. Velká část toho provozu jsou i čeští dopravci a jsou to třeba pekaři, mlékaři, velkou část by zaplatili čeští spotřebitelé. Přísnější sankce za dopravní přestupky navrhují i někteří poslanci. Couvání na dálnici je podle mého názoru doslova otázka života a smrti. Ty tresty by měly mít rozhodně tak odrazující, aby si to každý z těchto řidičů uvědomil a nikdy takovéto věci nedělal. To je určitě hrubé porušení předpisů. Na místě by bylo i odebrání řidičského průkazu a pokuta by měla být určitě veliká. Couvání na dálnici, jízda v protisměru a podobně, ty ohrožují životy jiných účastníků. Já osobně jsem do sněmovny podal pozměňovací návrhy, které právě toto chování zpřísňovalo. Ministr dopravy Kupka tvrdí, že současné tresty jsou dostatečné a pomáhají i reflexní značky s nápisem Stop protisměr na rizikových sjezdech. Souhlasí s ním i jihomoravský hejtman. Vyhodnotíme další případné takové sjezdy. Můžeme rozšířit i takové značení. Co se týče posílení právě dopadu na řidiče, tak to se stalo změnou zákona o silničním provozu letos 1. ledna. Já si nemyslím, že řešením takovýchto nešťastných situací je automaticky navýšit sazbu toho trestu. Zuzana Dumbrovská, Televize Nova.